Tak u nás jedním slovem paráda. Je to prostě, je to nádherný, je to prostě, zaslouží si všichni kluci pochvalu. Je to prostě pro nás něco neuvěřitelného. Takzvaně kluci to pojmenovali dobře, říkají tomu královický válec a ono to tak fakt je zatím. Já bych si přál, aby nám to vydrželo i v příští sezóně a vlastně dohrát to celé tak, aby všichni byli ve zdraví, aby jsme se tím bavili, zatím se tím fakt všichni bavíme. A jak někdo už jednou před mnou nebo mi řekl, já se vezu na vlně vítězství, ale díky tomu, že tam mám kolem sebe vynikající kluky a vedení a prostě nám drží palce a je to super a já se tím prostě koupi, bavím a těším se s Jirkou Pláničkou od zápasu, prostě to prožíváme. A nic na tom nemění, že tady je dobrá parta, že jsem zapad mezi kluky, oni prostě respektují věci, které s Jirkou dáváme. Takže ono se to odvíjí jedno od druhým, ale ještě bych chtěl poděkovat újezdu, že nám umožnili tady odehrát zápasy, protože máme hřiště ve stavu, že vlastně je pod vodou. Takže děkujeme taky újezdu, že nám to umožnili, je to tady opravdu nádherný. A my jsme se toho báli, že ta umělka nám nebude sedět, ale prostě chodíme tady na trénink dvakrát týdnu, takže kluci se s tím žili a je to prostě výborný plác a je to vidět, že to má úroveň. Takže se o to tady hezky starají a o to nám to vlíp, takže si v uvozovkách nepřipadáme, že bychom nebyli doma. No tak. Zápas to měl být těžký, my jsme se na to připravovali, že na té umělce to bude bojovnost, bude to takový, že bude rozhodovat jeden gól, nakonec to dopadlo, jak to dopadlo. No. Asi důležitý bylo, že jsme na začátku druhé půle dali ten třetí gól a pak už se nám hrálo dobře, pak už si myslím, že liga už odpadla, my už jsme hráli takovou kombinační hru, to, co chceme hrát a už jsme si to dávali do nohy a už tak vypadalo, že jsme dali 8 gólů a krásný pocit z toho zápasu, myslím, že ideální. Tak dnešní zápas se mi odletí hodně dobře, protože jsme vyhráli takhle vysoko, což vůbec nikdo nečekal. Ale myslím, že jsme vyhráli naprosto zaslouženě, protože jsme myslím, po celý zápas byli lepší. Libuš prakticky neměla, dá se říct, jedinou šanci. Drželi jsme balonu, protože jsme kombinovali, tady na tom hřiště to je paráda hrát, neskáče vám to. Krásně si to dáte. A bylo to fakt paráda, dneska jsme si fakt zahráli, všichni jsme hráli výborně. Byl to náš nejlepší výkon. To jsme dosud uhráli a jen tak dál. Dneska všem klukům smekám, byli jsme jasně lepší a tam není koho vyzběhovat. Jedině jako nejlepším hráčem určitě je Eda Formáček, protože ten kluk se teď poslední dva zápasy chytil a je to vidět, že ho to baví a že to prostě, že to je... Já mám celkem kolektivní, jako vyzběhovat jako jsou jako jednotlivě by nebylo ani tak fér, protože ty kluci jedou naplno, jedou všichni a dostávají šance i ty mladí, jako mladý Dufek, musím pochválit, Ziky, Zikmund, to je prostě, jsou kluci, který se nedostali do hry v sezóně v tom kraji, teď ty šance dostávat budou a je to krásný, když ty kluci odvádějí to, co ten trenér chce, jak jeden, tak druhý trenér, takže prakticky je to pro mě důležitý, že to funguje a jsem za to rád. Tak já jsem útočník, já jsem o to, abych tam ty góly dával, takže si myslím, já už ani nevím, jak padly, takže se přiznám, protože jich bylo tolik, že ten tým šlapal dneska. Gól je hezký, myslím si, že se to muselo líbit divákům. Tak pro mě je to spíš výjimečný, tyjo. Já 4 góly jsem nedal, ani nepamatuju, maximálně 2, ale 4 góly, tak a jak dneska to byla spíš náhoda, no. Padl mi tam trsňa z penalty, no a ty dva góly kluci krásně nahráli, takže si myslím, že díky spoluhráčům, no dneska to mi dařilo. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál, ale myslím, že chtěli bychom to dojet takhle zdárně do konce té podzimní části a pak uvidíme, musíme soustředění a nějaké věci okolo hráče vyřešit, takže prakticky o to se to odvíjí, ale doufám, že zůstaneme pohromadě a že to takhle budeme válcovat furt. Thank you.